1, 2, 3, 4. To znamená, 4 továrny máme postavený. Jo, vlastně ještě tamhle pátá, jsem zapomněl. Ty jsi blbej. No a dneska jich zase přibude víc. Jelikož v minulém videu jsme si udělali krávy a krávy produkují mlíko, což je asi mám pocit poslední surovina, kterou potřebujeme, aby jsme začali náš nový biznis. Asi bych ještě první začal koupí nových strojů. Jednak budeme určitě potřebovat tady cisternu. To ještě ostuda, že ji nemám. Tak potom určitě ještě budu potřebovat, ještě je to ve zvířatek, a ještě budu potřebovat tady to. A to je na balíky slámy, který z toho udělá tu podestýlku pro ty krávy, protože jsem se minulý díl, proč mi tam nešlo dát sláma, takže to nesmí být v balíku, musí to být normálně ve vozejku. Takže já to vemu a z balíku udělám to normální, takže to taky koupíme. No a teď bychom se tady už mohli vrhnout na nový traktory, který budeme potřebovat, což už tady můžeme nakoupit. Ty kráso, to je velká cena. Oh my god, to je velká cena teda. Asi koupíme jenom jeden traktor a to bude asi tady ten Fendt. Ne, tak to bude vlastně nakonec tady ten Klas, jelikož to má víc koní, jelikož je to o malinko levnější. Takže tohle pašáka krásně už koupíme z kategorie velkých traktorů a prodáme tady Penda, jelikož už taky sloužil pěkně dlouho, takže si myslím, že už může odejít. Tak jo, to by bylo, ukaž mi ten traktor. No jo, to je teda zvíře. S ním se pojede jedna báseň. V kokpitu koukám hezky, hezky. Škoda, že to zase nefunguje, ty tablety. Už tady rovnou vezmeme močůvku. A močůvku, co to mělo, cisternu. Jo, ten zvuček je taky dobrý, je lepší, než co jsme teď měli. To už je prostě pořádný traktor, tohleto. Tak, my vlastně zajdeme sem a naplníme to mlíkem. Jenom 19%, jo, to je škoda. Ale tak ty krávy nemáme dlouho, takže se na něčemu divit. No a chtěl bych pomalu teda začít ten náš biznis, který si myslím, že vyplatí se určitě. Takže my tu budeme chtít zase produkce a máme tu pekárnu, ale tu ještě počkáme. Jako první by jsem tu chtěl dát mlíkárnu krásně, kde tam dáme mlíko a cukr a z toho nám to dělá čokoládu, kterou budeme potřebovat. Opět tady dáme krásný asfalt. Mlíko odhaduju, že dáme asi sem, ježiš. Ano, mlíko dáme sem. Tady určitě budou dělat ty čokolády a tohleto. To vypadá, koukám, luxusně, ty krásu, už se to dělá. Nebo spíš nedělá, teď se to bude dělat. Můžeme dělat máslo, sýr nebo čokoládu. My na hlavní to budeme potřebovat máslo, no, čokoládu ne. Budeme, já jsem si myslel, že to je bílá čokoláda, on to je máslo, ty jo. OK, takže uděláme teda máslo, sýr a čokoládu, když tak uděláme někde jinde, kdyby jsme mohli, ale mlíka koukám, že to bude chtít hodně, hodně sakra moc, takže krávy, máte co dělat. Tak a jako další a poslední produkce, nevím jestli úplně, to určitě ještě úplně ne, ale jako další si tu dáme už tu pekárnu, jelikož už budeme chtít pomalinku vyrábět, dokonce jsme dostali i achievement, pomalu vyrábět krásně dorty a chleby. No tak mi to ukáž, co to tu máme. Jasně, můžeme dělat dort a nebo chleba. Na chleba budeme potřebovat mouku a na dort budeme potřebovat mouku, cukr, mlíko, vejce, máslo, vejce, teda vejce, jahody. To chce dvakrát, takže to bude chtít trošičku asi víc. No, mlíka to bude chtít strašně, ale strašně hodně. Krávy tyho nebudou stíhat, každopádně my tam půjdeme dát všechno, co máme. Takže první surovina je určitě tady vejce. Už mi to tu leží pěkně dlouho a už bych potřeboval ten vozejk na nakládání jiných věcí. Tak, vejce tam máme a ono koukám, že to je plný, jo, že to takhle krásně vystačí. No to nevím, jestli jsem rád, protože se z toho vozejku nezbavím. No dobře, vozejk teda necháme tu. Co vezmeme jako další, ty jo, jako další bychom mohli asi vzít tady mouku, možná. Takže si tu vezmeme tady krásně náš vozejk a jedeme pro mouku. A nebo bychom tady mohli vzít tady cukr, hele. To by určitě taky nebylo špatný. Takže opatrně tady krásně jedem, opatrně, krásně s cukříkem. OK, takže dvě palety cukru to dá do tak nějak čtvrtky, takže to znamená, že tak nějak 6 palet by se tam vejít mohlo. Teď, co bychom mohli udělat, tak je samozřejmě ta mouka, tu máme hned tady.
Tak, máme tady schválně, kolik nám to sežere té mouky, jestli to bude chtít ještě, nebo to bude stačit. No, tak mouky to bude chtít sakra hodně, ty jo. My budeme chtít určitě dělat jak chleba, tak dort. A na obě dvě suroviny budeme potřebovat mouku, takže ty krásoty mouky budeme chtít hodně. Ale mouky máme dost, tady jsem zasadil čirok, zasadíme ještě pšenici a různý tady ty, takže mouky budeme mít fakt hodně, takže tako s tím nemusíme mít žádnou starost. Cukru máme taky hodně, jo, máme hodně té řepy, není problém zasadit další, takže pohoda. Vejce máme ještě tady nějaký, takže to je taky dobrý mlíko, no to už bude trošku složitější s mlíkem. To samý platí i s máslem. Na to si budeme asi ještě chvilku muset počkat, to budou jediný suroviny, který úplně nemáme a chvilku ještě mít nebudeme, jelikož je to čerstvý, že jo, a mlíka nemáme dost, krávy moc nedělají. Možná, že nakopíme nějaký další, aby jsme začali pořádně vydělávat, nebo ne vydělávat, spíš produkovat mlíko. Takže jako další surovinu, kterou máme, a to je ta poslední, tak máme tady jahody. Jahod máme fakt mraky, takže i kdyby tady ty dvě palety měly třeba 2%, tak to nevadí, jelikož jahod máme fakt jako spoustu, takže to není problém. Tak ukaž jahody, 1000 litrů, no, tak tohle bude pohoda. To si myslím, že jeden krásně celý tady ten vozek těch vajec naplníme jahodama a bude to bohatě stačit. To samý si myslím i tady cukrem a i možná mouku trošku více, ale to je jedno. Určitě můžeme teď začít produkovat chleba, jelikož máme mouku a to potřebuje jenom mouku, že jo, takže to není žádný problém, můžeme klidně dodat víc. No, dáme tady další palety a no, máme skoro 4000 litrů, takovýhle kousek. Bude to chtít trošku víc mouk, ale to si myslím, že upřímně asi nevadí, jelikož to máme fakt hodně. A děláme další čirok a máme ještě spoustu čiroku, spoustu ovsa, spoustu všeho, takže mouka fakt nebude problém. Jediný co, tak je teď mlíko, jelikož toho máme fakt nedostatek a másla, kterýho taky máme nedostatek, jelikož je to nový a chce to chvilku času. Tak jo, tohle je náš nový biznis, který teď budeme dělat a doufám, že mi to teď už usnadní můj grind, který jsem vložil do toho, abych měl co nejvíc peněz. Jelikož já jsem prodával tamhle zelí, rajčata a potom jsem prodával med, vejce jsem taky prodával a to moc nevydělávalo, takže jsem ještě chodil na nějaký ty brigády, plus jsem ještě prodával slunečnici. Tohle není moc jakoby na chvilku, no, takže doufám, že tohle už bude na chvilku a že tady ty chleby, ty dorty budou fakt výdělečný a potom tu máme ještě tady přádelnu, kde taky to budeme potřebovat na výrobu tkaniny a potom tkaninu budeme potřebovat na tady výrobu oblečení, což oblečení my si myslím, že taky bude výdělečný a to bude asi tak nějak všechno, co bychom potřebovali. Potom tu samozřejmě máme bioplynovou stanici, to nemyslím, můžeme asi prodat naftu. No ale ono to přitváří na úplně něco jiného, co vůbec nevím, co je. Takže nevím, jestli tohle to budeme, tyjo, to je docela velký, nevím, jestli tohle budeme potřebovat. Ani teda nevím, k čemu nám tohle bude, ale každopádně teď máme plán jasný. Blížíme se pomalinku, ale jestli už do finále, jelikož už tu vesměs nemáme co dělat. Produkce budou za chvilku úplně všechny, nakoupíme ještě všechny, nebo ne všechny, ale lepší stroje. No a myslím si, že to bude všechno, takže už se pomalinku blížíme do konce, už nám toho moc nezbývá, takže jdu přemýšlet asi pomalinku o další hře, co budu natáčet. Tak jo, dejte mi tu like v odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. A chtěl bych poděkovat všem členům tohoto kanálu, speciálně FlyOndrovi za jeho neskutečnou podporu. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.